Ty on to za mě poslal. Ty debil. Vete debil kluk. Ale mají tu kriketu. Můžete si to tam. On úplně nevinně ze země ty krikety. Ty jsi to fakt sněl? Jdi papej. Nejde ti to, Dáňo? Jde to, jo. Ham. Ok, jak papáš? Ok, jak papáš? Jo, ti trošičku nevinou. Kam jdeš? Jdi papat! Jdi papat! No jdi! Co děláš? Mňau. Mňau. No jdi jíst. Ty už nemůžeš? No ty abys nemohl, nevěřím. Jdi papat, miláčku. Aspoň. No. A jak dělá kočička? Mňau, mňau. A prasátko? Jak dělá Barča? Bůj, Barča. To říkám, že Barča kráva. A jak dělá pejsek, Haf? A mňau. Neudělej mňau. Já nemůžu. Já chtěju. Co ještě? Ty buď. Jak dělá kočička? Ne. Já porku do dvou. Máš nejradši Marču? A řekni teto, Léňo. Léňo, teto. Juj. Jsou tam myšky? Jak se smály myšky? Tak ne. Co je máma? Mama. No piči. Já ti říkám, jak mi zničíš sluchátka. Dáš pusinku? Dej pusu telefonu. Udělej. Pošli pusu. Jak jsi šikovnej, nedávej tam sluchátka dlina. Dej to tady. Co máš tady? Nos? Kde máš nos? Ukaž, kde máš nos? Ukaž. Ukaž. Nos, kde máš nosánek? Ty debil. Pusti sluchátka. Jak ti říkám, jak to urvej, zabiju se. No, dej sem cigarety, ty. Tabáko byl to. Nějaký tvrdý. Kde máš nosánek, Dáňo? Ty debil. Kde máš nosánek? A očička? Jo. Hmm.